Hej, Kozlovský, ty pitomče, já to poslouchám. Tak chlapi, už dost. Jakoby nestačilo, že musíme tvrdnout v téhle díře. Ještě tu musíme tvrdnout s vámi dvěma. A teď sklapněte, ať se taky něčemu přiučíte. Delegáti rokovali o riziku inflace, nedokázali se ale dohodnout na celosvětovém protidrogovém programu. Americký prezident Ronald Reagan popsal rozhovory jako důležitý krok kupředu. Na závěr aktuální zprávy Sovětského svazu. No tak klid, chlapci. Michail Gorbačov, nový generální tajemník komunistické strany, byl postaven před první zkoušku svých schopností, když krize v jeho vlasti narostla. Politbyro je rozděleno a na Gorbačovovy plány na politické a ekonomické reformy, označované souhrnně jako perestrojka, nemá jednotný názor. Šéf KGB Nikolaj Stronský s několika vyššími vojenskými veliteli jednání opustil a míří na svoji daču na Krym. Oficiální zdroje Kremlu jakýkoliv rozkol pochopitelně popírají. A máme tu sport. Československo zvítězilo na světovém kravina, Češi by neporazili ani tým školaček. Debile! Drž hubu, Fouli. Ach jo, už mě to tu štve, sakra. Armstrongu, jestli tu neskončíme do týdne, začnu uvažovat o tom, že domů doplá... Čajový dýchánek! Jestli se nepletu, tak už jste 10 minut měli být na nástupu. Tak zvedněte ty zadky, než vás nakopu tak, že poletíte až do New Jersey. Fouli, dejte ta ramena dozadu. Stůjte rovně, Kozlovský. Vy jste mi teda dárečky. Kdybych byl Rus, stačil by mi jeden pohled na tuhle bandu srágor a smál bych se, až bych pukrul. Chlapi, příští týden možná poletíte domů. Ale kdybych vás poslal zpátky tak, jak jste, mohl by si Slíček sám myslet, že jste tady byli na prázdninovém táboře. Takže než vás naložím zpátky, hodlám vás dát do pořádku. Armstrongu, jestli tady někdo potřebuje srovnat Armstrongu, jste to vy. Už jsem viděl zápasníky s sumo s lepší postavou, než máte vy. Vidíte tamhle ten náklaďák vojáku? Vidíte ho? Tak sprintem k němu! Armstrongu. Tak si to dejte k němu a zpátky. Pořádku, Armstrongu, a teď zpátky. Jedu. Výborně. Zařeďte se a dejte si pušku na za... Vojáci, je na čase podívat se, co ve vás vlastně je. Jede se na cvičiště. U brány na nás bude čekat náklaďák. Tak pohněte těmi zadky. Nastupovat! We'll be right back.
Jsme na místě. Vystupovat. Konečně přišel čas, abyste se ukázali. Armstrongu, asi si o sobě hodně myslíte, tak půjdete první. Proběhněte dráhou až mezi dva bloky a pak zpátky k nám. Ukaž tak do toho, vojáku. Dobře, Armstrongu, nebylo to špatné. A teď ostatní. Jedu. Výborně, chlapi. Vraťte se zpátky do náklaďáku. Pojedeme si zastřílet. Dobrý voják musí střílet rychle, přesně a účinně. Armstrongu a Petersne, jste na řadě první. Doběhněte k bednám a vezměte si nějaké náboje. OK, Armstrong. Vaše je třetí dráha. Petersne, vyjděte do první. Paul! Cíl číslo 1 v dráze 3 zničen. Cíl číslo 2 v dráze 3 zničen. Dobrá, cíl číslo 3 v dráze 3 zničen. A ten ostatní. James Gustovsky. Pro Krista, Georgi, pořádně si mě vylekal, ale jo, mám se celkem fajn. Sára je taky v pořádku. No vlastně, doufám, pár měsíců jsem ji neviděl. Kšefty, hrůza, ale kvůli tomu mi asi nevoláš. Děláš si srandu? Ne, o ničem jsem neslyšel. Sakra, Georgi, vždyť v tom městě je 10 000 lidí. Nemohou přece jen tak přerušit spojení. Jasně, tak jo, budu tam.
A to si vzpomínám, jak jsi sliboval, že už mi dáš pokoj. Tak se probuďte, chlapi! Plukovník Blake vás seznámí se situací! Pozor! Díky, seržante. OK, pánové. Pohov. V 7.00 včera ráno jsme ztratili kontakt s Everonem. Nejvýchodnějším ostrovem tohoto souostroví. Poslední zprávy, které z ostrova přišly, hovořily o silné vojenské aktivitě na zemi i ve vzduchu. Podle toho, co víme, byl Everon obsazen nepřítelem neznámého původu. Jakožto jediná posádka na to v oblasti máme povinnost odpovědět. Vrtulníky čekají, aby vás přepravili na Everon. Nějaké otázky? Pane, říkal jste, že původ okupantů je neznámý. Jak to máme chápat, pane? Co pak s nimi nikdo Věřte mi, vojáku, že jsme to zkoušeli. Možnosti naší rozvědky jsou v této oblasti značně omezené. Jsem přesvědčen, že Washington už sem naklání satelity, ale všechno se seběhlo tak rychle a nečekaně, že chvíli potrvá, než se sem dostane první družice. Co se nás týče, poslali jsme na Everon včera pár vrtulníků prozkoumat terén. Pane, nás je tady jen pár a vypadá to, že jich je sakra hodně. Neměli bychom počkat na posily, než se do toho pustíme. Bitevní svaz v čele s letadlovou lodí se k nám už žene. Ale stále jim to ještě bude pár dní trvat. A čím déle budeme čekat, tím delší dobu budou mít ti chlapi tam, ať už jsou kdokoliv, aby se na nás připravili. Velení chce jednat rychle. Dřív, než se do toho obuje Moskva. Jestli už to neudělala. Musíme udělat to, co můžeme, s tím, co máme.
Vrtulníky čekají vojáci. Podrobnější informace dostanete cestou. Hodně štěstí. Tak jo, vojáci, slyšeli jste plukovníka. Vypadá to, že prázdniny skončily. Tak si seberte výstroj a jdeme na to. Jedu! Do Mordnu vstoupíme zleva. Jsme družstvo Alfa. Družstvo Bravo nás kryje zprava od lesa. Jak se dostaneme do vesnice, počkáme na leteckou podporu. Hned jak budou obrněné jednotky nepřítele zničeny, půjdeme na to a obsadíme vesnici. Žádná hrdinství, jasné. Tohle není cvičení. Tentokrát proti nám stojí opravdový nepřítel. Two, three, six, seven, eight, follow one. Form line. All move to 2-7-1-0. 2 ready. 3 ready. 6 ready. 7 ready. 8 ready. Repeat. All move to 2-6-9. 8 waiting.
soldier is history. 2 o'clock, soldier 200. 1 o'clock, man 200. Move to 3, 1 o'clock. Man is history. Contact. 12 o'clock. Enemy. BMP 500. Alfa a Bravo, tady táta Medvěd. První fáze hotová. Five, engage, BMP. Five, engaging. Seven, engage, soldier. 12 o'clock, enemy, soldier, 200. Seven, engaging. Eight, engage, soldier. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Move to 3, 1, 1, 2. I've got him. 5, engage, soldier. 12 o'clock, enemy, soldier, 100. I've got him. Supporting Abrams, 11 o'clock. Roger. All, move to building, 12 o'clock. Soldier is history. Contact. 5. Engage. Soldier. 1 o'clock. Soldier. 100. I've got him. 2. Waiting. Soldier is history. Target soldier. 12 o'clock. Enemy soldier 100. 1 o'clock. Machine gunner 100. I've got him. 5. Target soldier. 12 o'clock. Enemy soldier 200. I've got him. I've got him. Engage, soldier. 1 o'clock, soldier, 100. I've got him.
contact. 1 o'clock. Enemy. Soldier. 100. I've got him. Družstvům Alfa a Bravo, tady táta Medvěd. Nepřátelské síly ustupují. Držte střed vesnice a vyčkejte na další rozkazy. Konec. Clear.